Jarmila Machačová, mistryně světa v bodovacím závodě 2013, Dukla Praha. Ahoj. Ahoj. Jarmilo, já mám na tebe pár otázek dneska. Jak došlo k tomu, že jsi začala jezdit na kole? Tak to nebylo až zase tak složitý, protože celá vlastně moje rodina nebo rodiče jezdili na kole a sportovali. Takže nejdřív jsem dělala atletiku, lyžování, klasický. A jak jsme ještě s bráchou, protože mám mladšího bráchu o rok, tak jsme s nima začali jezdit po závodech a nějak pořád jsme byli u toho kola. A pak jsme začali i nějaký menší závody jezdit. A pak jsem se dostala vlastně s bráchou do Dukly. A už to začalo tak trochu ve větším, no a větší závody. Mě by zajímalo, jak se zvedla výkonnost v ženském pelotonu od roku, já nevím, co se pohybuješ, na nějaké, na takové vyšší úrovni, nebo na elit úrovni, řekněme 2006-2007, do dneška. Co sleduješ jako největší rozdíl? Tak ta cyklistika, hlavně ta silniční, ale i ta dráhová, už to jde po tom mužským vzoru, že jsou ty závody jsou i delší. Teď i mistrovství světa vlastně, když já jsem začínala, tak se jezdilo na nějakých 130 kilometrů. Teď už se jelo 155, klasiky jsou taky kolem 160-170 kilometrů. A dřív se úplně ty klasiky taky v tom ženském podání nejezdily. A teď je ten trend, že ty závody velký se vlastně zdvojujou. Je ta World Tour série taky. A ty manšafty už fungují na podobný, hodně podobné bázi jako ty chlapský. Nárůst zájmu třeba ze strany médií, fanoušků, když to tak porovnáš? V Čechách úplně, protože tady to není až tak populární sport, cyklistika nebo na té vrcholové úrovni, samozřejmě na té jako rekreační, hodně lidí jezdí na kole, zvlášť teď v té době toho koronaviru. A v zahraničí, tam hlavně Holandsko anebo Belgie, tak tam je ta cyklistika hodně populární, i ta ženská, protože vlastně i ty závodnice mají velký úspěchy na těch největších závodech. Annemiek van Vleuten, van der Breggen, vlastně jeden rok byli všechny tři na stupních vítězů v časovce, takže se tam bijou mezi sebou a tam ty sponzoři jsou. Ale tady v Čechách to není takový. Když budu konkrétní, kolik třeba dívek měla Dukla Praha v roku 2000, třeba 5, 6, 7 a dneska? Tak když já jsem byla nebo začala v Dukle, tak vlastně jsem tam byla úplně jediná. Mm-hmm. A pak jsme tam byli 2, 3, tak většinou někdo skončil, někdo zase začal, ale teď nevím přesně, před 2 roky, myslím, teď jsme byli, jako Dukla Praha, jsme byli UCI tým. Jenom teda pouze na rok, takže měli jsme asi 9 holek, aby jsme mohli jezdit ty velký závody, protože tím, jak jezdíme ještě dráhu, tak aby se to vždycky obsadilo. A mohli jsme startovat i na těch větších závodech World Tour, takže jsme byli i v Číně na závodě. A teď už zase jezdíme spíš ty jedničkový, dvojkový závody, protože na ty úplně největší se nedostaneme tím, že nejsme kontinentální tým. Ale jezdí nás, v Dukle nás teď jezdí 5 nebo 6, ještě máme jednu hodně dobrou juniorku. A v celkově ten balík, když to srovnám na tom českým poháru, tak je větší, než když jsem vlastně začínala. Tak my jsme všechny závody jezdili s kadetama a teď už celý český pohár startujeme vlastně ženy sami. Kolik vás startuje na českém poháru žen? Tyjo, tak to bych teda úplně lhala, ale si myslím, že tak, já nevím, teď jsme jeli i přijeli i Polky, protože teď, jak nejsou v zahraničí závody, takže nás jelo asi 80 i s juniorkama dohromady, což bylo docela hodně, ale jinak tak kolem 30-40, což už je přece jenom lepší. Když nás jezdilo dřív, tak nás jezdilo třeba 12-15. O dost větší. O dost větší. Ale i ta konkurence nebo to pole je mnohem víc startovní vyrovnaný, že dřív se člověk skoro jako zvednul nebo závodilo mezi sebou 2-3 lidi. A teď to pole je vyrovnanější a je tam víc těch nástupů a ty závody jsou takový víc o tom závodění, že to není jenom, že se jede,
a pak se zašportuje do cíle. No. Na co by se chtěla do budoucna zaměřit ty osobně ve své kariéře? Tak já pořád chci asi kombinovat dráhu se silnicí, ale jak je člověk starší, tak si myslím, že mi to víc jde na té silnici. I když už asi nemám ambice, aby šla někam do zahraničí, ale si myslím, že ještě mám i co předat těm mladším závodnicím. A takže asi už svou kariéru zakončím v Dukle Praha, jako jsem ji začala. Ale samozřejmě nebráním se nějakým ani větším závodům, když je někdy možnost na nějaké hostování nebo tak, nebo za nároďák jet. Tak to samozřejmě tady to vždycky uvítám. Takže všechno při starým. Ano. Dá se porovnat přístup české dráhové reprezentace nebo federace k ženské cyklistice třeba s přístupem, jak se tady zmiňovala, Holanďanů, Belgičanů, Britů, Dánů? Tak já si myslím, že u nás máme i jistou výhodu, protože ty holky, co jezdí, nebo teď už je to taky i v těch holkách, že dřív jezdili třeba jenom na dráze, ale teď je to hodně spojený s tou silnicí. A si myslím ani, nebo těžko se to dělá bez té silnice, protože člověk vybuduje ten základ na silnici, na těch silničních závodech a z toho má už hodně vysokou výkonnost a potom dá nějaké soustředění nebo tréninky speciální na dráze, ale už tam netrénuje nějaký objem. Takže to si každý odjezdí na té silnici. A si myslím, že máme třeba my tady v Dukle nebo v Čechách výhodu, že nemá, kdo není v tom velkým týmu, tak nemá ty povinnosti jet na ty závody. Takže se může soustředit na ty dráhové závody a nemá, i když to koliduje, tak má i přednost, má přednost ta dráha. Jo, takže jako nemusím si vlastně vybírat ty závody, ale všechno to směřuje k té přípravě na tu dráhu. Kolik peněz je třeba potřeba na to poskládat elitní ženský tým, aby to fungovalo na té úrovni, aby se dostala na ty největší závody? A... No, tak to úplně teda není otázka na mě, to v těch financích, nevíš, to nevím, ale protože teď se jezdějí, nebo i ženský jezdějí družstva vlastně 4, tak jenom ty kola a obě třeba ty světový poháry, z čehož se kvalifikuje na olympiádu, tak jenom ten materiál, když bych nepočítala, plat na ty lidi a jenom baví ten materiál. Baví se nákup těch kol? Nákup kol, disku, vybavení. O osmi lidech plus minus na hlavu několik stovek tisíc. A ty světový poháry vlastně většinou jsou někde za oceánem, takže to je taky nákladný. A vůbec si nedokážu teda, ale budou to stovky tisíc, určitě. Byla jsi někdy na testování v aerodynamickém tunelu? Ne. Nebyla, jo? Úplně teda stíhačka nebo ty časové disciplíny, tak nikdy jsem se na to úplně nespecializovala, takže ani jsem tam nebyla jsem. A třeba tvůj posed na bodovačku nebo na scratch, jo? To je jedno, na jakoukoliv tady z těch hromadných disciplín se nedá upravit nebo dá? To asi by se dal upravit, ale jako v mém věku nevím, jestli úplně by to bylo ještě úplně to nejlepší, ale nemyslím si, že mám úplně špatný posed. To jsem neřekl. Jakou jsi jel největší rychlostí v životě třeba ve sjezdu? Víš to vůbec? No, za autem. Myslím, že za autem. Že to bylo něco kolem stovky, ale to už jsem začala brzdit, protože se docela bojím. Tak to jsem tě chtěl zeptat, jestli se bojíš, ale... No, bojím. Když už člověk jako... Teď, většinou, když se nekoukám na ten počítač a nevidím tu rychlost, tak se nebojím. Ale jakmile se kouknu, tak člověk začne mít trochu obavy, co kdyby se něco stalo. Cyklistika byla takový mužský sport. To by se chtěl zeptat, máš zkušenosti s mužským egem anebo nějakýma projevama mužského ega v tvým okolí, když třeba projedeš kolem někoho rychlejc na výšce nebo... Naznačí, že jsi silnější sportovec než on? Tak samozřejmě, že jsem se s tím setkala, ale většinou to nebylo nějaký negativní. Většinou spíš to ty chlapi ocenili, že ta ženská jako jede nebo že má tak. Ale s ničím úplně, nebo negativním jsem se nesetkala. No a když bys třeba projela kolem týpka jako já v mém věku a nevím, rychlostí 35 km slyšíš řazení a jde za tebou, nebo nic se neděje? No někdy, jo, to se mi stalo, že třeba někdo... za mnou
jede, nebo že se mě zahákne, když ho předjedu, a potom mě zase teda předjede a pak já zase předjedu jeho, protože za chvíli zvolní a tak někdy radši odbočí. Protože je to takový jako nepříjemný, že člověk jede si nějaký tempo a teď někdo tam s ním chce začít jako závodit. Ale jednou vlastně na Malorce jsem se potkala s takovou partou, taky jako chlápku, a tenkrát to moc úplně asi neskousnu, protože já i když jako nejsem úplně nejlehčí, tak do kopce taky nejedu nejpomalej, tak tenkrát si myslím, že úplně se mu to nelíbilo. No. Řekla bys, že u nás je to víc než venku, nebo? Ne, oni většinou, až člověk toho druhého pozná, anebo zjistí, co jezdí za závody, tak už to tak úplně nebere. Ale když jako jen tak ho nějaká ženská předjede, no tak asi není to úplně příjemný. No. V dnešní době nikdo neví, jestli nejede na elektrokole. Což teda musím říct, že pro mě je taky strašně nepříjemný. Když jedu a teď mě nějaký důchodce na bajku se širokýma pláštěma začne jako předjíždět, tak to taky jako nenesu. To bude čipovat určitě, ale to jinak by nedal. 25 si myslím, že to nepředjede tě, ne? Tak jako. To ne, ale na Malorce se mi to stalo. No. A jsem jela, ne, že bych jela nějaký interval, ale jela jsem si myslím docela svižně a najednou mě dva takový pán s paní mě předjeli na bajkách. Tak to nebylo příjemné. Musíme si zvykat. Jsou nějaká specifika prostě ženského kolektivu ve sportu, protože máte trošku to jinak hozený než chlapy, tak... No, tak u holek určitě je to jiný než u chlapů, že ty většinou si to vyříkají a tím to většinou končí, tak ty holky si myslím, že si to v sobě nesou, co si třeba řeknou, nebo tak jako v delší dobu, nebo že se spolu nebavějí, nebo tak, ale... Ten tým samozřejmě musí nějak fungovat, takže většinou je nejlepší si to vyříkat na rovinu a ne než v sobě něco jako dusit a řešit to ještě měsíc. No. Takže to tam je, jo? Takový tenze. Holka je jiná prostě než je chlap, takže i ty situace řeší jinak, nebo když jako někomu řeknu o závodě ne úplně nějaký vulgárnější slovo, takže to tak nemyslím jako mimo to kolo, ale prostě v tom závodě se člověk naštve nebo vytočí, tak ten výraz použije, ale nemyslí to jako osobně. Takže kdybychom si tady teďka dali mikrofon do balíku a ty jsi mě tady něco objela, tak to budeme muset vypípat, asi předpokládám. Někdy, jo. Používají se v ženském sportu třeba metody na oddálení periody nebo něco podobného, co je tak specificky ženskýho? Tak slyšela jsem o tom, ale já osobně teda periodu nijak neupravuju. A samozřejmě i antikoncepcí se to dá upravit, protože ty závody, když to zrovna vyjde, když člověk jakoby má menstruaci nebo ženská, tak je to nepříjemný. Jo? A ten člověk se i cítí slabší. A takže je to asi dobrý i k řešení, ale si říkám, že buď to mám štěstí, nebo nemám štěstí. Ale potkalo mě to i už na větším závodě, ale jako snažím se s tím vždycky nějak vypořádat, anebo si to tak nějak úplně nebrat, ale jako člověk takový citlivější. No. A jak stíháš vlastně při tak náročném sportu časově, jak stíháš si najít čas na soukromý život a na svý koníčky? Tak na koníčky většinou, když máme takový volnější období, jenom že najíždíme nebo tak většinou jsem doma na Vysočině, tak mám čas i na kamarády a tak na osobní život. Ale když jsou závody, tak je člověk pořád pryč a jenom vlastně s tím týmem, což je jeho taková druhá rodina. A zase nemůžu asi říct, že by mi něco úplně při tom kole utíkalo. Jarmilo, děkuju, super. Hodně štěstí. Taky, děkuju.